Dobrý den, dneska pro vás mám firmu, která letos oslaví 30 let na trhu. Dovedete si tedy představit, jak velkým vývojem nejen ve společnosti, ale i v technologiích prošla. Jde o skupinu K2, která vyvíjí i stejnojmenný ERP systém. Společně s jejím ředitelem vývoje Tomášem Škanderou si dneska povíme, co se za těch 30 let firma naučila, jak se v čase měnil její produkt. Na to se těším popravdě možná nejvíc, protože uvidíme i nějaké ukázky. A jak se od ERP systému dostala až k vývoji vlastního e-shopového řešení. Tomáši, dobrý den. Dobrý den, Jirko, zdravím vás i všechny posluchače a diváky. Děkujeme moc. Na jaké potřebě vůbec vaše firma před 30 lety, kdy ta doba byla úplně jiná, než dneska vznikla? Tak firmu vlastně založili v roce 1991 tři spolužáci, kteří měli podnikavého ducha a chtěli využít vlastně toho obrovského boomu těch osobních počítačů. A tak vlastně založili firmu s úmyslem prodávat osobní počítače, součástky a dělat jejich servis. Takže to byl ten začátek, nicméně dneska jste úplně jiná firma, tak jak se to vyvíjelo dál? Nebo, pardon, možná se tam ještě jinak napadá, proč to nevyšlo? Protože podobně začínaly i jiné firmy, které dneska známe a jsou to obrovské společnosti. No, neřekl bych, že to úplně nevyšlo, protože firmě se hodně dařilo zpočátku. A tak si postavila samozřejmě maloobchodní prodejnu u nás tady v Ostravě na ulici 28. října, to je frekventovaná ulice, takže o zákazníky neměli nouzi, spustili i velký obchod, potom si pořídili vlastní sklad, administrativní budovu. Nicméně jeden vlastně z těch zakladatelů byl dlouhou dobu v Německu, kde ten trh byl o něco dál než tady u nás. A už tam se zjišťovalo, že z rostoucí konkurenci se vlastně budou o ten trh dělit s dalšími firmami vlastně se stejným produktem. Neměli nic jako unikátního, nic vlastního. A tak dojde na válku, v té době se moc neuvažovalo o službách, na válku cenovou. A v tom prostě oni nechtěli dále pokračovat, tak přemýšleli nad tím, jak prostě pokračovat, v čem, na co se zaměřit. A vlastně i vlastní potřebu měli tím, že potřebovali nějaký účetní systém, aby to nemuseli vést všechno papírovou formou. A v tom Německu bylo vidět, že je velká poptávka právě po programech různých, těch účetních programech po těch firmách. Tak se vlastně rozhodli, že kromě toho prodeje hardware zkusí paralelně i programovat prostě účetní systém. A z toho účetního systému se do budoucna stalo to ERPčko. Přesně tak. Ono to mělo, oproti těm jiným systémům, které v té době začínali, tak to byl rozdíl v tom, že oni vlastně neprogramovali pro jednu konkrétní společnost, tak jak začínala většina těch jiných systémů, kdy programátor vyvíjel pro jednu konkrétní firmu a později se to snažil zobecnit, aby to mohl nasadit u dalších firm a společností. Oni díky tomu, že měli ten kapitál z toho prodeje hardwaru, tak vlastně si mohli zajistit tu investici na vývoj toho softwaru a psali to od začátku tak obecně, aby to šlo nasadit na různé typy společností, obchodní, výrobní a podobně. Dokonce většinu z té architektury máme do dneška v té databázové struktury, kterou používáme. Takže po celou tu dobu tam nebyl žádný externí investor, všechno se to financovalo z vlastních zdrojů? Ano, ano, celou dobu je to všechno z vlastních zdrojů. A my mluvíme furt o nich, o těch zakladatelích, tak jak na tom jsou dneska? Vlastní tu firmu dál? Z těch tří zakladatelů už je dnes pouze jeden. Právě s ním jsem se včera o té historii bavil, abych měl ty detailní informace. Má samozřejmě největší podíl akcí ve firmě. Ostatní dva se vyplatili, takže zůstává už jenom z těch původních zakladatelů, je tam jenom jediný. No pojďte nám to ukázat, já se na to těším. Vy máte ukázky toho, jak ten systém vypadal před kolika tedy lety? Ten vlastní systém se začal vyvíjet v roce 92 intenzivně a hned následující rok jsme vydali první verzi. Já právě můžu ukázat, jak vypadala raná verze K2 ještě v DOSu. Ten systém je starší než já, mimochodem. Tak to je dobrý. Tak tady, no je, no. Takže tady ho vidíme. Takže tady ho vidíte, to si nepamatujete.